důležitá otázka, jízdní vlastnosti lyží. V zásadě rozdělujeme jejich chování nebo zkoumáme jejich chování při krátkých obloucích, při delších obloucích, jak se ta lyže chová, jak ten oblouk zahajuje, jaké má vedení oblouku, jestli je klidná, nebo naopak se vám může zdát nestabilní. Tohle jsou velmi důležité věci, které nejlépe poznáte při testování lyží, případně když vám někdo velmi dobře dokáže poradit. Ještě znovu opakuju, je to hodně složitý téma, klidně se na nás obraťte, věřím, že vybereme správně.